Ah, legal, o cara colocando aquela quebra. É verdade, cara. Quebra. Hele, to jsem říkal, že další to jsem pozor, že někdy někteří to na Breaking Studio prodávají. Když mi jsem znovu prodával, tak to nejde to projevo. Tam někteří prodávají takový ty 12 hodin, tak ho hodnotí to nejde. Hele, ale myslím, že to šlo nějaký video, jako 48 barakuda se pokračí, jenom to jsou něco. Attention les gars. Je vais dégager, je t'en prends.
ale v tuhle chvíli je to velmi těžké.